Ne, dej to na oči. Já si dělám fotku, pojď. Můžeš všechno, můžeš. Dej to na oči, dělej ty. More. Zmačkni 11, dělej. Pojď si, grovel. Dej to na okuláre. Ty mě natáčí? Okuláre na tubus, jak ti to vyfotit? Ukáž mi to, že máš to vyfotit. Pozastavit, ty jsi čurák, ty ti pak žeru. Znova to zapni, vole, bo to bude dlouho jak ty, ne? Tam piči, ale jak mu šlajočím, to ne! Dobrý den, jmenuji se Marie Nováková, jsem z Prahy. Tak já bych dala představit na tuto seznamku, které jsem se rozvěděla po kamarádce, jo. Jako je fakt super, to můj kamarádka je proto milá, fajná, malá, taková kokotou hubice. Ten kameramaný úplně čurák. To se mi úplně směje, vole. Už jsme povedli, že jsem čurák, no, ale jako nevím. Už se zase to píčo, jedeme. Teď se pojeme. Já vás budu provádět, jsem tě to vytáhnem. Zde se dveře zavírají, jak vidíte, jo. Tady teďkom pojedeme dolů, jo. Nečekaně jedeme dolů. Jo. A potom budeme dole, opět mě to je vidíme úplně rychle, jako zase vyje, jo. Pozor, už jsme na 8. pozor, je to vážně velice rychle, tento vytah je vysokorychlostní. Kapucín, tady máme kapucína. Ano. Já jsem kameraman. Dobrý večer. Tak, už jsme dole, vidíte, vysokorychlostní, velice vysokorychlostní. Tak nasáhnou a dobrý večer. Jsem duší. To týku. Pojď ale.